jsme Remek z Prahy. Chceme pozdravit kluky z protiextremistického, jestli tady jsou ještě. Jsme rádi, že můžeme hrát na akci k 1. máji, podpořit antifašistickou akci, podpořit všechny tady ty skvělé aktivity, které se tady prezentují. Co chceme, si musíme vzít. Že to, co dávaj, není to, za to stojí žít. Protože to je hezký jméno. Přesně tak, protože nejsme Ransdorf. Ransdorf by byl lepší, ale... My jsme Ransdorf. Ransdorf by byl hezký logo hlavně. My už nejsme Remek. My jsme strašně přirozený totiž. My jsme ideální objekt na natáčení. A máme úplně přirozený postoje přitom, jako všichni dají takhle. Táto akcia, myslím, že nám je všetkým, alebo teda mne osobne, nebudem hovoriť za seba, že je veľmi blízka. Volá sa to anarchistický jarmark a je to robené bez nejakých veľkých organizátorov, je to robené bez sponzorov. Ľudia, čo tu predávajú nejaké veci, tak to napiekli doma, nechcú za to žiadny zisk, chcú sa tu stretnúť. A myslím si, že je to aj pre nás veľmi zaujímavé a radi tu vlastne kvôli tomu zahráme. Prišli sme sem nahrať naše pesničky, vlastne je to už 4. nahrávka a prišli sme sem k Blumovi, pretože je to náš kamarát a nemusíme byť závislí na nejakom nahrávacom štúdiu, na tom, že sa tam musíme objednávať, dodržovať nejaké ich režimy. Nejdřív nahrajeme bicí. Já budu hrát jenom nejravě do uší, aby jsme hráli nějak podle sebe. A pak se to nahraje 2krát kytara a basa úplně nakonec. A zpěv uděláme někdy, až Marek nebude nemocnej. Nikdo nám do toho nemluví a ty věci, které jdou potom ven, jsou takový, jaký je doopravdy chceme mít a taky jaký je doopravdy dokážeme udělat. To znamená, že to nikdy nebudeme schopní vyčistit a vyladit tak, jak by to třeba dokázali nějaký profíci v nějakém Sony Music nebo EMI nebo podobné zrůdnosti, ale ta pointa je, že my to ani nechceme. A fakt to má asi větší cenu, než být další Debbie nebo Eva Farna nebo podobný prostě smutný kapely. No, vezmeš, musíš na to koupit to síto. Prostě, vypadá to jak záclona. A natřeš to takovou emulzí, necháš to zaschnout, pak na to položíš folii, kde vidíš, že není ten obrázek, to je to, co vidíš, to volný. A pak to dáš asi na hodinu pod žádovku a tam, kde není ten obrázek, tak tam se to zapeče a tam, kde je ten obrázek, pak když to sundáš, tak se to vymeje a zůstane ti to vlastně síto, kterým pak protlačíš tu barvu. No. A trička koupím second handu. A často tam jsou úplně nový trička. Přijde nám zbytečný kupovat a tisknout trička, které jsou vyráběny v hrozných pracovních podmínkách. Nakupaný triček second handu nevyřeší ten problém, ale minimálně jako se sníží spotřeba, ty věci, které existují, tak proč je nevyužít? Kamarád bubeník z naší další kapely to měl na sobě tričko tady s tím a nějaký pankáč mu strašně vynadal v drogerii, že nosí tričko s Vladimírem Rankem, který je europoslanec za KSČM, ne? Tak to je taky jako docela zajímavý, že když tam prostě dáš takového člověka, že lidi vůbec neví, co si o tom má myslet. To je strašně dobrý, že jako nabouráš tady všednodenní vnímání.
všichni jsou zvyklí na trička Adidas, ne, nebo s nějakým Yacht Club 55 a teďka tam najednou vidíš ksicht Vladimíra Remka, prvního českého kosmonauta a nyní poslance za KSČM a co si o tom máš myslet, jako jestli je někdo ve fanklubu Remka, nebo co to má znamenat. Nikoho nenapadne, že to je kapela. Jenom ty, kteří vidí, co jde, protože vidí, že to je rip-off designu kapely, která hrála v 80. letech, extrémní hardcore. Co tam bylo? Plišový medvídek. Já mám strašně moc plišáků, že jsem zvyklý v noci něco objímat. I když je tady Lada, tak prostě tak mám takového medvěda plišovýho, který ho objímám. Říkal Musa dneska, že tetoval nějakým chlápkovi na péro 8 květů a 9. květ na žalud. A když mu to pak otíral tím ubrouskem, že se chlápek udělal. Říkal, to bylo tak hnusný. To zní dobře, to už asi nechci dělat. Tohle si si člověk dělají řeči o sexu. Co? Že tě to vždycky jako uvedl takový příjemný nálad. Na co ses mě to ptal? Jaký to je být v klučičí kapele? Jo. No je to skvělý, je to lepší, si myslím, než holčičí. Mám ráda klučičí kolektivy. Takhle když cestujete, kde už jste všude byli? Jo, tak v září jsme byli na turné a začali jsme v Polsku, pak jsme jeli do Švédska, pak do Dánska a pak jsme skončili v Německu. Ty jsi ptal, proč jezdíme do těchto zemí nebo tak protože to mají kluci všude jakoby známosti, kamarády, lidi z kapel, který nám hrozně rádi jako udělali ty koncerty a dělají pořád. No. Třeba teď v červnu jedeme do Chorvatska zase. Jsou dobrý. Takovýhle akce jsou dobrý, jestli tam potřebuješ mít celou větu. No, my jsme hráli asi na fakt jako různých místech, takže to, asi to není nic moc divného. Tak, já nevím, no. Dá se hrát všude, ale tohle je lepší než klub, rozhodně. Tenhle klub je lepší než normální klub. Mám ráda takový komorní koncerty. Which chapter are you talking about? It was this chapter about When he's talking about the gender. overcoming the... Yeah. Ta kapela je dobrá v tom, že můžeme působit třeba na pódiu jako totálně větý nebo opilý a přitom si to můžeme užívat úplně střízlivý. Jde to prostě z nás, nejde to z nějaký chemie, kterou jsme do sebe předtím dostali. Koncerty mají pro mě strašně velký význam, takže se směju, brečím, mlátím se, objímám lidi. Dělám to trochu, protože to je zábava, ale dělám to hodně, protože to prostě potřebuji v tu chvíli dělat. Často, když dlouho nehrajem, tak potom cítím, jak moc to potřebuju, tu katarzi. Jo, tak já jdu řešit nějaké rodičovské věci. Už jsem tady. Myslím, že Honzo, takhle ty tři kytary dohromady, když to nahrává, že to je super. Jo? Jo? Řekni, až budeš nahrávat a já to zmáčknu. Že bych tam udělal chvilku předtím feedback. Jo. No jdem. Nějaký
lidi s tím, jak tu kapelu děláme, mají problém. A spíš jsem to říkal jako v kontextu toho, že jsme v loni hráli na Flafestu a myslím, že na Flafest jezdí kolem 3000 lidí a najednou tam kapela, která hraje rock, hraje na takovéhle pozici. Pak jsme slyšeli, že proč zrovna my tam hrajeme, když je tady spoustu kapel, které hrajou roky. To je jako zajímavé, že ty lidi řeší takovéhle věci jako jenom ve vztahu k jednotlivý kapele, protože za tou kapelou je spoustu let dělání jiných věcí, že to není prostě čistě o tom, že hraješ v kapele, ale že třeba s Markem děláme dohromady koncerty od roku 2006, vydali jsme 2 čísla v zimu, kde píšeme o věcech, které nás zajímají a to všechno se jako kumuluje. Tak jdem, baby! Experimentální projekt. No dobrý, to sítko budeme muset používat. Jako jak? Takhle ho drž prostě před sebou. Jako tak? No. Prostě tak, jak kdyby si zpívala kalmáš před hubou sítku. Ty texty jsou hodně ovlivněný tím, jak žiju samozřejmě. Ať už je to prostě veganství, nebo je to nějaká ta abstinence, nebo je to to, že nějak dobrovolně vlastně vypadávám z té majority tím, jak jsem se rozhodl vypadat třeba. Tak to všechno se v těch textech jakoby nějak odráží. Taky se v tom odráží to, že potkávám hodně lidí. Vlastně pracuju s duševně nemocnýma lidma a ty jejich příběhy mě často inspirují k tomu, abych se zamyslel nad tím, jak ten svět vlastně funguje, jak funguje tady ten systém, což může vyznívat vlastně komicky vzhledem k tomu, že většinou se nedá vůbec ničemu rozumět a je to většinou jenom velký blití. Tak to jsem v životě neviděl. To je fakt nejlepší. On ani nepotřebuje mikrofon vyspívat. Daj luxus. Jak když máš tak silný hlas. To je vůbec zpívám. No právě. Právě by to hovorím potichu. A teď Simona. Jo. Já musím souhlasit s panem Šamánkem, protože je to sociolog. Ale to vězí dobře zase. Jsem strašně dobrý zprávy, vždycky já si učím spát. Všechno pravdu! Nevidíme svět! A okradený! Ne! Už nedostaneš! Krásný pán na voli. Tak co? Jak jsi spokojená? Dobrý. To taky líbilo. Proč to nahrávali tolikrát? Že to znělo hrozně. Roubík a pouta jsou dobrý do postele, ale odmítáme jako rekvizity pro život. Roubík a pouta
Dneska jsem jdem vyzvednout 3. desku Remku, Split Coast Child Meadow, ale už jsem tady po několikátý, už jsme tady vyzvedávali desky několikrát pro naše předchozí kapely. Tak se mějte, pánové, naschle. Jo. No, tady je v každý takové krabici 25 desek. Obal budou dělat kámoši ze Slovinska. Až to bude všechno hotové, tak to budeme sami kompletovat a pak to budeme rozesílat těm labelům, který nám to vydávali. A to je kde? Všude. To je ve Francii, v Německu. Do Německa to jde celkem dost a asi 1/5 jde do Ameriky. To právě tiskli taky si to tiskem. Akorát umí dělat dvoubarevnej, to my neumíme. Náš kámoš dělal buklet, celý to udělal kolážema ručně, normálně stříhal. No a tady je ten 7pal, co jsme vydali předtím. To jsme tiskli se Simčou, Simča dělala ten linorit a to jsme dělali u nich ve škole, když ještě studovala na to. Na video. Já jsem našel v kontejnerech nějaké fotografické knížky, kde jsme vystříhali 150 nebo kolik to bylo, 120 různých fotek a potiskli jsme jenom tohle. Jenom tohle, jak jsme tam vždycky natiskli. No.